Ráda bych vám představila komunitní centrum Klub Art 13. Jmenuji se Jiřina a zastupuji celý náš tým zapálených srdcařů 13, kteří se zamilovali do myšlenky zprovoznit historický objekt a zpřístupnit ho veřejnosti. Jedná se o objekt v areálu Staré radnice města Brna. 13 je prostor zázračný. Je to prostor, který působí jako oáza uprostřed ruchu velkoměsta. Začali jsme otevřením galerie uměleckého klubu a nyní již pořádáme také malé umělecké aktivity, do kterých zapojujeme děti z dětských domovů, mládež a samozřejmě v neposlední řadě mentálně postižené spoluobčany, kteří zde vystupují v roli andělských poslanců. Kromě těchto aktivit pořádáme samozřejmě vernisáže, výstavy, přednášky, čtení, promítání a různé další společenské a vzdělávací aktivity. Do všech těchto činností je potřeba investovat nejen čas, ale i peníze. Jsme rádi, že se nám naše přání plní, že můžeme tyto věci realizovat, ale potřebujeme ještě spousty a spousty věcí dokončit. A k tomu potřebujeme vaši pomoc. Pojďte do toho s námi a podpořte dokončení tohoto krásného ojedinělého prostoru. Co potřebujeme? Potřebujeme především, teď si pomohu tady nápovědou, potřebujeme především dokončit a doplnit vybavení našeho baru, potřebujeme pořádné osvětlení a ozvučení, v galerii postrádáme funkční závěsný systém a vzdělávací aktivity také potřebují svoji techniku. A samozřejmě, abychom mohli ještě více podpořit spolupráci s uvedenými cílovými skupinami, potřebujeme dokončit bar tak, aby sloužil jako sociálně terapeutická dílna a kavárna. K tomu vás všechny potřebujeme. Pojďte do toho s námi a podpořte dokončení tohoto ojedinělého prostoru. Staňte se součástí naší komunity a za celý tým vám děkuji, za celý náš tým zapálených srdcařů 13. Děkujeme, že nás podpoříte.